V anglickém Durhamu se bojovalo o tituly mistrů světa v krosu. Muži absolvovali 12 kilometrů a po desáté za sebou se může ze zlaté medaile radovat Keňa. Zasloužil se o ní bývalý volejbalista Paul Tergat, jehož čas v cíli byl 34 minut a 5 sekund. Velký souboj o druhé místo pro sebe rozhodl mistr světa na 5 kilometrů Ismail Kirui, samozřejmě opět z Keni. Bronz získal Maročan Salah Hissou. Mezi ženami královala na trati 6500 metrů olympijská vítězka z Barcelony, 23-letá etiopská vytrvalkyně Derartu Tulová. Stříbro patří po čtvrté za sebou McKiernanové z Irska, bronz vyběhla Barsosiová z Kenii.